Dříve jsem pracoval jako fitness trenér a součástí té práce byla i nějaká webová prezentace, dělal jsem si i stránky a bavilo mě to, takže jsem se začal vlastně zajímat o to, pokukoval jsem po to. Už během studia na bootcampu Green Fox Academy jsem zjistil, že mi to úplně obrátilo život v podstatě vzhůru nohama a jsem za to moc rád. Jsem rád, že jsem se přihlásil a že se to vydává tímhle směrem. Důvodů, proč jsem se přihlásil do bootcampu, bylo víc, hrálo se tam víc okolností najednou, ale jedna z těch hlavních vlastně příčin byla touha umět pracovat na dálku, protože jsem v minulosti hodně cestoval. Těm lidem jsem v podstatě záviděl, když to uměli, a to se mi líbilo. Já bych všem zájemcům vlastně poradil to, aby pak, když mají aspoň sebe menší jako chuť tady to dělat, tak ať do toho skočí, ať do toho jdou a nebojí se nějakých lichých diskuzí na internetech a podobně, protože ten kurz je skvěle strukturovaný, ty mentoři jsou obrovsky nápomocní a vědějí, jak učit. Myslím si, že tam hraje i velkou přidanou hodnotu to, že ten člověk chce v tomhle momentě třeba nějakým způsobem změnit prostě svoji kariéru, změnit svůj život a má daleko víc chuti třeba než člověk, co vyšel ze školy. Jo? Velkou výhodou u Green Fox Academy je možnost placení toho školního variantou after, což znamená, že člověk splácí vlastně to školní až po získání práce, po absolvování kurzu. Na studiu se mi líbilo nejvíc to poznávání vlastně toho, co jsem znal jenom tak okrajově, takže dostávání se víc do hloubky toho programování a zároveň i mentoři byli skvělí, takže celý to bylo zajímavý. Já jsem během studia kombinoval práci, řešení osobních problémů a studium, který bylo intenzivní, takže skloubit to všechno dohromady bylo velmi náročné, protože toho materiálu, co je potřeba pobrat v tom kurzu, je obrovské množství. A abych to dokázal vstřebat i jako člověk, který se tím třeba předtím příliš nezabýval, tak to vyžadovalo skutečně si to hodně opakovat, hodně se snažit to pochopit, což se nakonec naštěstí povedlo. Green Fox Academy splnil, co slíbil a během krátké doby mi našel práci v rohlíku na pozici Java Full Stack Developer. A to je i to, co mě vlastně nejvíc bavilo v tom bootcampu, takže já jsem nadšený. I ty máš zelenou pro kariéru v IT.